Nazdar na lidi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska se s fakt velkým zpožděním, za který se omlouvám, podíváme na druhý díl série Gotham Central jménem Šašci a blázni. A je to série, kterou spolupíše Ed Brubaker, toho tady snad nemusím po XT představovat, když tak si pustíte minulý video s Catwoman a Greg Rucka. Greg Rucka si udělal jméno hlavně svojí autorskou sérií Lazarus, ale psal pro Marvel DCčko, teďka mu ve znovu zrození hrdinu DC vychází Wonder Woman. A tady se tak jako našli a píšou komiks o gotemské policii, s tím, že jim to celý jako krásně kreslí Michael Lark. Než se pustím vlastně do toho, o čem tenhle ten komiks je a proč byste si ho měli koupit, případně nekoupit, tak se zaslouží pochválit BBR za to, jak to tady vydal. Gotham Central je to sice teda v paperbacku, ale je to jako se cakra tlustým paperbacku, je tam snad 11 sešitů, má to 280 stránek nebo tak nějak, který jsou jako na kvalitním papíře, jo, je to skoro křída, je to fakt jako hrozně kvalitně udělaný na to, že to je tak tlustý, jak se vám neláme, hřmet, je to úplně v pohodě. Je to vlastně o gotemské policii, která má za sebou ty nejlepší dny, kdy tam byl komisař Gordon a Harvey Balog, ti zmizeli vlivem nějakých věcí, které se řešily tehdy v Batmanovi, a zbylo tam jako spousta detektivů, detektive, který se snaží dělat tu svoji práci, jak nejlíp to jde, a řešit případy. Že jo? A je to secakra nevděčná práce být policajt v Gothamu. Znamená to, že vás lidi majou za skorumpovaný parchanty, ne že by tam jako všichni byli úplně čistí, že běhá tam po ulicích neustále hromada kostýmovaných šašků, a když už se chystáte jako něco velkého udělat a zazářit, tak se tam objeví netopér a slízne veškerou smetanu. A Brubaker s Ruckou to píšou jako takový krimi seriál. Jasně, ty detektivové tady řeší různý případy, vyráží do akcí, ale strašně jim funguje, nebo víc než ty samotný případy, jim podle mě funguje to oddělení, který je živý, kde máte hromadu postav, kdy každá má svůj příběh, každá něco řeší, jsou tam různý chemie mezi nimi, ať už to je mezi parťákama, nebo tam vznikají nějaký milostní trojuhelníky, ty detektivové se mezi sebou navzájem jako štengrují, potom tam řeší i věci jako práce s novinářema, práce se starostou, kterým chce osekat rozpočet. A fakt jako tady to policejní oddělení jim funguje na jedničku. To mají napsaný naprosto excelentně. Právě taková jediná nevýhoda je, že tady je strašně moc postav. Jo? Máme tady přes 20 detektivů rozdělených do denní noční směny a trvá, než se v tom zorientujete, že jo, první knížka vyšla někdy 2 roky zpátky, takže už se to pravděpodobně všechno zapomněli. Taky se točila hodně kolem René Montoyové, která tady zase jako moc velkou roli nemá, spíš se soustředíme na jiný. Tomu právě strašně pomáhá, že to je tak tlustý, jo? Že to má těch 11 sešitů. Kdyby to vyšlo jako rozdělení ještě na ty užší celky a měli jste jeden příběh o 5 sešitech, tak si myslím, že si to tak neužijete. Jo? Že tam dostanete nějakou detektivní dvojici a než zjistíte co a jak, tak je konec a pak za rok skočíte do další knížce a zase se tak jako do toho budete dostávat. Jo, tady konečně můžete ocenit to, jak jim to oddělení funguje, jak je všechno propojené, jak se ty věci z jednotlivých případů prolínají do druhých. A na těch postavách to hodně stojí, protože ty jsou napsané skvěle. Ale dobře, možná někteří z vás si nechtějí kupovat kriminálku kvůli jakoby soupopeře a kvůli těm postavám, ale kvůli detektivním případům. A ty taky nejsou vůbec špatný. Jsou tady myslím 3, každý trošku jiný. První se točí kolem Jokera, což není spoiler, vidíte to na obálce, kdy se v Gothamu začínají objevovat takové jako nepěkné zprávy, že tam bude nějaký sniper a že budou umírat lidi a je panika v ulicích a policajti to musí řešit, samozřejmě je to Joker, takže se tam jako do toho plete i netopér a tenhle příběh jako hezky graduje, hezky se stupňuje to napětí, furt čekat, co ten Joker dalšího vyvede, protože to je chaos. Vidíte zoufalý policejní oddělení, který neví co s tím. A pak ten konec je takovej nějaký, jo. Nechci tady rozhodně nějak spoilovat, ale pokud čekáte na finále a superhrdinský komiksy, tak to tady rozhodně nedostanete. A jen celkově mě přišlo, že na to, jakou práci si s tím ti scénaristi dávají, tak to odmázli pak strašně rychle. Ty další případy bez Jokera paradoxně fungují mnohem líp díky tomu, že jsou komornější. Sem tam se to odkáže na nějakou tu DCčkovskou postavu, ale není to vůbec důležitý. Třeba krásný je ten poslední, kdy se tady jako detektiv vrací k vraždě školního fotbalového týmu a rozplétají právě jakoby záhady z minulosti, tak ten je moc pěkně udělaný, má překvapivý twist, překvapivý odhalení pachatele, ale to je taky věc, která mě na téhleté sérii trošku vadí, je, že ti detektivové sice jako dělají tu svoji práci, vyslýchají ty svědky, ale to rozuzlení často se objeví z ničeho nic a přijde k ním jakoby na stříbrném podnose.
jo, že možná takhle funguje policejní práce, možná jsem fakt smlsaný těma hollywoodskýma filmama a seriálama, kde bych chtěl vidět hrdinské policajty, jak to všechno rozlousknou, ale tady jako kolikrát musí čekat, co se k ním dostane, kdo k ním přijde, kdo jim co řekne, až podle toho můžou něco udělat, no. Ale to je drobná výtka, jinak je Gotham Central naprosto excelentní série. Skvěle to kreslí i ten Michael Lark, ono je tam je teda víc kreslířů, snaží se držet jednotný styl, ale jdou tam vidět změny, některý je takový trošku víc atmosférický, víc tam pracuje jako se stínama, s temnou barvou, jeden se snaží zase víc jako hrát na postavy, víc jim vykreslovat obličeje, ale pokud jako to budete číst jako like, tak ta změna je tam ne tak patrná. A ta kresba k tomu sedí. Většinou tam jsou malý panely, většinou tam právě jde o to, jak nakreslíte tu postavu. Je to hodně ukecaný, takže hodně tam jsou spíš ty postavy takový statický, může to připomínat Bendisovi Powers. Ale je to celý takový laděný do toho temného odstínu, že jo, je to Gotham, je to skorumpované město temného rytíře. Stejně jako u té Catwoman bych vám tady řekl, že pokud začínáte s Brubakerem, chcete si koupit nějakou kriminálku a váháte, tak spíš bych šel do toho kriminálu. To je to nejlepší, co tady od Edíka vyšlo a to dlouho nic nepřekoná. Gotham Central tomu každopádně ostudu vůbec nedělá, je to kvalitní komiks, ruku v ruce tady jdou skvěle napsané postavy a celkově to policejní oddělení, který fakt jako připomíná ten živý organismus, to se jim povedlo na jedničku s hvězdičkou, tak ty případy, které jsou jako v pohodě, jsou tam dobře vymyšlené záhady. Zajímá vás, co se tam stane, kdo je pachatel, ale většinou jak to končí a jak to ti detektivé vyřeší, to mi tady tak úplně ne vždycky sedělo, ale jsou to drobnosti, Gotham Central fakt rozhodně doporučuji a je to skvělý DC komiks. Zapomeňte na znovu zrození hrdinu DC, běžte si koupit Gotham Central, byť dobře, tohle není úplně suprácký, jo. Sice slyšíte Gotham, Batman, Joker, ale tohle to není superhrdinský komiks, tohle to je kriminálka, která je v kulisách Gothamu. Tak. To je pro dnešek všechno, díky, že jste se dívali, já se budu těšit zase u dalšího videa a komiksu zdar.